Barbuchymově Bonton film uvádí. Já vím, seš šlupkač a vojenský šlupkač od Igora Girkina Strelkova. To já dobře vím. Já vím, že jsem od Igora Girkina Strelkova. A teď si dobře pamatuj. Mír na něho. Neumím. Dobře. Druhá zlá strana. Milí šlupkači, představuju vám vojáka. Já jsem to byl. Slyšel jsem, že vás učil střílet bratranec. To je pravda. A já jsem od Igora Girkina Strelkova, stejně jako vy. A půjdeme do boje proti šestákům. Ano, to je dobré, to není špatný napad. Pomožte mi. Hned ti dáme. Jsem majorač. Víte? To. Tady. Jo. Kteří jsou vojáci od Igora Girkina Strelkova? Tihleti. A já musím udělat tohleto. Ty jsi šesťák, jsem Žák 603D a Barbucha. Co se tady stalo? Někdo ho zastřelil. Vaše vojáka od Strelkova. Jak to? Pane Bože. To mi nedělej, prosím. Pojď. Jdeme. Na cestu.
Pojdeme na cestu. Rychle. Pojď. Jdeme. Rychle. Ne! Je po něm. Počkej, vylezeme. To on. Navište. Navište, prosím vás. Počet. Nepřátel. Žák 603D, majorát. Mise splněná. Teď už majorači budou mít z Igora Girkina Strelkova strach. Konec filmu.